Čau, čau, čau lidi. Jsem tady se svým vlogem o Dark Table. Myslela jsem si, že to bude jednoduché vrátit se k němu a začít zase natáčet videa a podobně. Jenomže se ukázalo, že po obnovení těch fotek a vrácení se k tomu Dark Table to vůbec není jednoduché. Ale proč? No, nepoužívala jsem ho 2 roky, 2,5, nevím. Jak jsem říkala, stěhovali jsme se, měla jsem plnou hlavu jiných starostí a když se konečně situace po stěhování uklidnila, tak jsme zase měli ty 3 nešťastné nehody během pár týdnů za sebou. Musím předeslat, že jsme za ně nemohli v žádném případě. Vždycky to byla vina těch ostatních řidičů, nevím, proč to tak bylo, ale prostě bylo to tak. Takže byla spousta jiných starostí a potom zase, když se situace po nehodách uklidnila, tak mi zase, no, zase mi selhal ten disk, no. Z večera do rána to prostě nešel načíst. A teď už po těch 5 měsících, 6, se mi konečně podařilo všechny ty fotky dohledat, dotřídit, obnovit zpátky. A když jsem se k tomu Darktable vrátila a zkoušela jsem některé ty úpravy, které jsem dělala předtím, tak jsem zjistila, že jsem spoustu věcí o tom Darktable zapomněla. A hodně mě to překvapilo, protože to nebylo tak dlouho, přece to je 2 roky, ne? To není zas taková velká doba. No, ale stalo se. Mnoha věcem rozumím, ano, ale není to na vydání nějakého návodu. Takže prosím, vydržte pár nějakou, nevím, nemůžu slibovat, nějakou dobu, možná pár týdnů, 2, možná 4, nevím, musím si to obnovit, musím si ty postupy zase vyzkoušet a mnoho návodů přečíst a manuál a podobně. Co jsem mezi tím udělala, tak to je, že jsem si pořídila nový monitor, který je daleko větší než ten předcházející. A skalibrovala jsem ho na barevné podání, takže je to úplně super a líbí se mi to. Mám ten kalibrovací terč, mám všechna ta zařízení a programy k tomu, takže to nebude problém. No a tak se budu těšit na to, až budu zase dělat návody. Takže návody budou pokračovat, to stoprocentně ano, ale asi hned teď ne. Momentálně to budou taková ta odpočinková videa z her a tak. Takže prosím, vydržte. Budu se na vás těšit při prvním obnoveném návodu na Dark Table. Tak se mějte. Čau, čau, čau.